Ahoj, já vás vítám u nákupu a novinek za říjen. Tenhle díl bude velký, protože proběhla klasická půlroční tiskovka Sephory. To znamená, že tu mám tuhle velkou tašku, která je plná kosmetiky, plus tady mám moje klasické nákupy a novinky. Bude toho prostě hodně, jdeme na to. Já si začnu tou taškou, ať to máme z krku, a budu to tady tahat jak králíky z klobouku. První, co tu vidím, je tato maska na spaní s tučňákem, která je strašně roztomilá. Sephora má každý rok svoji kolekci na Vánoce do nějakého tématu. Byly to sovičky, myslím, že minulý rok, rok předtím to byly lištičky, nebo naopak, teď nevím. Teď jsou to tučňáci, jsou sladký. Mají tam toho spoustu jako s tučňáčkama a tohle je věc, kterou rozhodně budu někdy používat. Myslím si, že v letadle s tím budu vypadat naprosto prďácky. Tak věc, kterou nebudu testovat já, ale bude jí testovat moje mamka, je Huda Beauty The Basic Bee. Prostě houbička na make-up. Vy víte, že já na houbičky na make-up úplně nejsem. Mě prostě nesedějí, nevyhovujou. Ale moje mamka je miluje. Otestovala jich už docela slušnou řadu. Tak tato se k ním přidá. Takže musíme vymyslet nějaký formát a natočit třeba spolu video, kde vám poreferuje i o tady tom. Huda Beauty teďkon má spoustu nových paletek, který jako chystá. Co je venku, tak jsou ty Obsessions Nude. Ta světla vypadá nádherně. Nebojte se, i na cestě ke mně vypadá absolutně skvostně, takže to si nemůžu nechat ujít. A plus oznámili i novou paletku, kde jsou jako růžový stíny a turkisový stíny a vypadá taky pěkně. Huda docela jede. Pak tady mám Youth to the People, od nich jsem strašně dlouho chtěla zkusit tady tohle tonikum, který by měl být jako trošku exfoliační, jsou v tom nějaký kyseliny a tak. Oni jako hodně jedou takový ty superfoods, super ingredience. Strašně nemám ráda název superfoods, doufám, že to u nás zakážou. Myslím si, že v Anglii je tenhle ten výraz zakázaný, protože myslím, že to jako je poměrně zavádějící. Nicméně Youth to the People má skvělý čistící gel, takže na tady to se těším, to nikam mě baví zkoušet. Měla jsem od nich i olej, který nebyl úplně jako pro mě, nebyl špatný, ale na mě byl jako trošku těžký. Ovšem, na co jsem zvědavá, jejich sérum, který by mělo zpevňovat a projasňovat, je tam kyselina hyaluronová, wow, řekla jsem to na první pokus, yes. Dali tam kadeřávek a špenát, to je prostě jejich marketing, je takovýhle průhledný sérum, který je strašně zvláštní, protože zasychá skoro jako rychle, tak jako do sucha. Že vy ho jako rozmažete ho hodně, ale poměrně rychle. Mně takhle přijde, že se střeba a ta pleť je potom taková jako hodně hladionká. Strašně se těším na to, až tohle z toho budu používat díl a více na to udělám nějaký názor, ale zatím je to taková jako nečekaná textura pro mě. Pokračuju se skincare, Dr. Jart má taky tučňáčky, tohle je takovýhle roztomilej set. Tady jsou různý miniaturky z jejich Ceramiden řady. Já jsem od téhle značky zkoušela ten jejich krém, který jsem měla v plném balení a byl dobrý, byl jako hodně výživný, skvělej na zimu. Tak tady v tom setu k tomu je i jejich Ceramiden Liquid, což předpokládám, že bude podobná věc, jenom v trošku jiný formě. A potom tady je i sérum. Musím říct, že se u téhle řady trošku bojím, že to na mě bude hodně, když na sebe budu tyhle ty výživné produkty takhle vrstvit, ale strašně se těším na to, až to zkusím, protože říkám, ten krém byl super, plus je tam takhle plátínková maska. Já jsem si tuhle tu masku kupovala na Tajvanu, protože jsem měla pocit, že u nás není a jenom jsem byla slepá. Je u nás, ale ještě jsem ji nepoužila. Myslím si, že to bude taky jako super hydratační. A jestli mě znáte, tak víte, že na hydrataci, na tu já si potrpím. Jsme furt u skincare, mám tady další set a novou značku, kterou se přiznám, že jsem předtím vůbec neznala, ale vypadá strašně zajímavě. Jmenuje se Tata Harper. Měla by to být přírodní kosmetika a je zatím, řekla bych dneska už taková ta skoro klasická pohádka, kdy se někdo naštve, že prostě ve obchodech je všechno špatně a budu to dělat líp, pak je v těch obchodech. Nevím, na mě tyhle příběhy úplně jako nefungují. Nicméně tady je 7 produktů, takže kompletně celá skincare, všechno jsou to malý velikosti a jsem na to mega mozně zvědavá, protože co jsem zatím ošávala, tak to vypadalo taky moc pěkně. Takže mě to čeká asi doma tady sednout, všechny tyhle produkty vzít a nějak jako seřadit do řady, jak je budu používat, abych věděla, co dělá.
protože já jsem to myslím, že říkala několikrát, že strašně nerada měním v té skincare rutině moc věcí, protože pak nevím, když se najednou něco změní s tou mojí pletí, tak který ten produkt za to může, takže potřebuji jako izolovat a všechno to jako prostě vyzkoušet pořádně. Takže to si myslím, že tady u toho budu sedět docela dlouho, ale myslím si, že tohle z toho mám v plánu zkoušet jako opravdu celý jako set, jak to funguje, všechno spolu. Je tady od čištění a masek až po skincare, takže to bude docela zajímavý. Nemyslete si, se skincare furt pokračujeme, mě to prostě hrozně baví. Mám tady novou značku, u který přiznám se, že netuším, jak se čte. Předpokládám, že to bude One and Key List, ale netuším. U toho stánku s tou značkou nikdo nebyl, když jsem tam byla, takže se přiznám, že o tom moc infa nemám. Každopádně vizuálně se mi ta značka líbí dost, protože prostě to takovýhle černobílý, minimalistický. Já mám od nich na vyzkoušení sérum, který by mělo to pokožku hlavně sklidnit, mělo by pomáhat trochu s masnější pletí a měl by tam být vitamin 3. Nicméně píšou tady, že to je pro všechny typy pleti, tak uvidíme. Pokračuju dál s pro mě neznámýma značkama. Mám tady Summer Fridays, tohle z těch Jet Lag hydratační maska. To je prostě přesně to, co já chci. Zatímco jsem ji zkoušela na ruku, jak to vypadá velmi, velmi slibně. Sand and Sky Australian Pink Clay Purifying Face Mask. Prostě taková ta klasická jílová maska, měl by tady být vitamín A. Opět, tuhle značka mi nic neříká, nicméně jílový masky, čištění pórů a tak, na to já jako hodně jsem. No a poslední Alpha H Clear Skin Blemish Control Mask. Taky s jílem. Já od téhle značky už docela dlouho, vytrvale, zkouším jejich Liquid Gold toniku, na který furt a ne si udělat takový ten úplný názor. Na tady tohle to jsem zvědavá, měla by to prostě pomáhat čistit pleť a pomáhat s tvorbou akné a pory vyčistit a tak dále. Což zase je něco, na co slyším, i když musím říct, že akné se mi docela jako úspěšně vyhýbá poslední dobou. Od té doby, co tady mám věci, který chci zkoušet. O tomhle Mario Bdisku drying lotionu se prostě mluví a já chci vědět, jako, jak dalece to funguje, ale já jsem měla zatím jednoho takového beďárka, který, když tady to viděl, tak se zase zalek a zase jako zalez, což já jsem tady tohle z toho říkala na Instagramu, že je hrozně vtipný, že si stěžuju na to, že jako nemám beďar, jo. Že jako nemám na čem zkoušet tu kosmetiku. Přitom normálně, i když mám beďara, tak jsem naštvaná, že mám beďara, že jo, ale prostě já vím, stěžuju se na to, že nemám beďara, já se slyším. Připomeňte mi, že mít budu, nadávejte mi, ale já zase tu kosmetiku chci jako otestovat prostě, že jo, jestli jako funguje a nechce se mi čekat. Protože prostě, když máte něco nového, tak se s tím chcete jako pošušňat. Dobrý, toliko z mého patetického okýnka, posouváme se dál. Tady mám na zkoušení Coconut Hand Cream Intense od Lanolipsu. Já od Lanolipsu miluju těch patlátka Narty, ty jsou skvělý. Já jsem s krémama na ruce taky velmi vybíravá, bych řekla. Já mám strašně ráda ten od Clarancu a spousta takových těch profláklých krémů je na mě prostě těžká a přijdu si po nich upatlaná. Já myslím, že já jsem měla malej od nich kdysi dávno. Tohle voní hezky. Tak uvidíme, jak dalece si s tímhle s tím zžiju nebo ne. Ale já mám teď ty kužičky úplně strašný. Strašně rozmasakrovaný ruce. Nevím, jak to. Prosím, napište mi někdo do komentářů, že máte teď taky jako kužičky ve strašném stavu. A mám tady pár kousků dekorativky, které mě zaujaly. První je Hourglass a tohle z toho jejich duo rtěnky Narty. Tohle je odstín Confession, nebo set, který se jmenuje Confession, který je podle mě novej. Ta rtěnka nová není, to je jejich klasika. Mají tenhle ten styl rtěnky, kdy vy máte tuhle tu hlavní část, jestli se mi to podaří vyndat, tak tady tohle držátko a vy do toho vlastně můžete měnit ty svoje barvičky, abyste si jako nikdy nekupovali celou rtěnku a pokud vám dojde, tak koupíte fakt jenom tu náplň a nekupujete celou tu rtěnku, což je jako velmi, velmi hezký přístup. Tenhle ten odstín I Cherish, oni ty jména mají, že tam máte potom linku a můžete něco doplnit, tak tenhle ten odstín se mi strašně, strašně líbí. A já jsem tyhle rtěnky ještě neskoušela, předpokládám, že budou takový ty krémovoučký, příjemný na celý den a budou se dát aplikovat poměrně jednoduše bez zrcátka, takže to zní docela dobře. NARS má celou kolekci Studio 54, která vypadá absolutně skvěle. Krom třpitka těch rtěnek,
božský paletky na tváře, ale ještě božtější podle mě paletky na oči. Mají potom i takovýhle sety, který mají pravidelně jako na Vánoce, kde je malá tvářenka a malej jakože balzám na rty. Mě baví strašně odstín Dolce Vita, který já jsem doma nikdy neměla, ale je to prostě taková ta moje tvářenka, no, taková ta vyblitá, nudná, růžovo šedavá, nevypadající nějak zajímavě. Ale tohle je přesně ten typ tvářenky, který budete nosit furt ke všemu a non-stop. A věřte mi, že prostě takovýhle tvářenky jsou jako fakt dobrý. Navíc malý balení, za mě tady tohle je úplně jako ideál. A plus je k tomu tady tenhle ten jejich jakože balzámek na rty lehce barvený, zase v odstínu Dolce Vita. Tak a pomalu končíme se Sephora řasenkový glitter top coaty, na to jsem zvědavá. Přiznám se, že málo těchto z těch věcí, který zkouším, většinou jako funguje, tak uvidíme. No a úplně jako poslední z té tiskovky tady mám malej zraček Milk Makeupu a jejich Blur Sticku. Milk Makeup teda v nějakém omezeném sortimentu konečně míří k nám, takže jupí. Tohle je jejich strašně slavný produkt, je to takováhle tyčinka jako primer, která... To prostě chci říct hrozně moc, hrozně rychle. Tyčinka rovná se primer, šipka, efekt, vyhlazená kůže a mělo by vás to zbavit poru a tak podobně. Je to opravdu jako prdíček, ale upřímně myslím si, že mě to stačí. Já se totiž strašně bojím, že tenhle ten typ produktu pak vyschne, když ho nedopoužíváte velmi rychle. A aspoň to budu moc zkusit. To by mělo být všechno, co mě zaujalo z téhle tašky. Teď se mrkneme na ten zbytek, co tu mám. Fenty Beauty má nově tušky na obočí. Na jedné straně je takovýhle štěteček zvláštní, který je hodně silný. Přijde mi, že to jako funguje na to pro česávání toho obočí. A na druhé straně je klasický mikrotuška na obočí. Nechám si to na objevy a přešlapy, ale myslím si, že to úplně moje favorit jako nesesadí zatím. Benefit má taky nový produkt na obočí, jmenuje se Brow Styler. A na jedné straně máte takovou jako voskovou, skosenou tuhu, se kterou můžete kreslit. A na druhé straně je takový ten štěteček s pudrem, což je koncept, který, přiznám se, pro mě nikdy nefungoval od ostatních značek, protože prostě byl takovej humpolácky udělaný. Tady se to zatím tváří mnohem líp, ale ještě mi dejte čas, ať to víc prozkoumám. Budu dál pokračovat s Benefitem a s dekorativkou. Mám tady Rocketeer tvářenku lomeno rozjasňovač, který, světe div se, jsem nikdy neskoušela a vypadá absolutně krásně. Já vím, že jsem na to koukala, když to vyšlo, ale nějak to u mě zapadlo v paměti, takže konečně to zkouším, sice pozdě, ale přece. A potom tady mám Benefit The Real řasenku, kterou jsem zkoušela kdysi, vůbec mi nesedla. A říkala jsem si, že jí dám ještě jednu šanci. Všichni o tom hrozně básněj. Zkusím nějaký produkty, který jsem používala dřív, navštívit jako znova a zjistit, jestli by mi třeba teďko náhodou nesedly. Podle mě je to strašně jako zajímavý téma, protože se mění člověk, mění se preference, mění se mezi tím samozřejmě trochu i ty produkty, takže mi to prostě přijde jako něco zajímavého a pak eventuálně třeba někdy můžu udělat video na to, co jsem vyzkoušela znova, jestli mě to bavilo nebo ne. Přesouváme se k Urban Decay a mám tady produkt, který jsem taky, světe div se, neskoušela, ale pamatuju si, když jsem ho viděla poprvé, říkala jsem si, wow, to vůbec nevím, že je. A pak jsem na to zase zapomněla a to je jejich All Nighter pudr, který by měl být voděodolný a měl by prostě dobře držet. Má strašně krásný ten obal, úplně stejně jako má ta jejich voděodolná Perversion řasenka, ty na sobě ty kapky, které jsou fakt 3D, tak to má fakt nádherný obal. Tak uvidíme, jaký bude pudr. No a potom tady mám stejný kit make-up ve světlejším odstínu, protože ten, co mám, je na mě teďkon zase tmavej. Já mám odstín 20NN, mám ho na sobě teďkon a sedí mi podle mě absolutně perfektně. A potom hrtinku, protože těch není nikdy dost. Tohle je odstín Heartless, je to jejich Comfort Matte Finish, který já mám strašně ráda. A je to taková jako teplejší, světlá, růžová, trošku lehce Barbie, ale není tak studená. Strašně zajímavý odstín, takže ten jsem taky musela čapnout. No a když zakončím Sephoru, produkt, který jsem taky nutně potřebovala vyzkoušet, protože o něm všichni mluví, je Laneige Lip Sleeping Mask. Prostě maska na rty, lomeno balzám na rty, který je prostě strašně slavný a
zatím to docela chápu. Tak, jdeme pomalu do drogérky. Mám tady Pupu a jejich I'm Love Proof, tekutou rtěnku matnou. Rtěnka, která bude dobře držet a bude pohodlná a bude údajně tady píšou, že je kiss proof, to mě asi nějak netankuje. Tak to se nám líbí, takže na to jsem taky zvědavá, jak to bude a nebude držet. Dermacol má nově kontrovací paletky. Mě zaujala spíš tato dvojka, která je teda celá matná. Už vím dopředu, že tenhle ten světlej odstín já na nic nevyužiju, ale tenhle ty dvě kontury vypadají dobře. Tak uvidíme ještě, jaký to bude. A potom tady mám limitku z L'Oreal a Karl Lagerfeld. Je sice krásná, ten rozjasňovač je pěkný, ty rtěnky vypadají hezky, L'Oreal rtěnky podle mě umí. Ironic vypadá absolutně božsky, stejně jako Cultured. I ta paletka nevypadá takhle na první pohled úplně k zahození, ale jak byl Halloween, tak já prostě dělám Halloween a tohle to všechno jde na druhou kolej, takže mám pocit, že tahle paletka nebo tahle kolekce je už jako pase a ani jsem ji nikde neviděla. Můžete mi dát zkusit dole v komentářích vidět, jestli vás jako zajímá nějaká recenze na tady to, ale myslím si, že asi tomu už odvonilo. Tak a končím s vlasama už mega mega rychle. Od Nivea se k nám dostala konečně tahle řada produktů. Já jsem si přivezla ten modrej na objem z Německa a tahle ten produkt si musím říct, že mě teda vůbec jako neset. Nicméně tady tahle curl varianta by měla míň jakoby držet v podstatě, nebo neměla by být tak fixační jako ta volume, tak třeba to bude lepší, ale mají potom tam ještě v té řadě jejich styling primery, což já teď zkouším ten volume a vypadá to docela jako zajímavě. Mám tady ještě tenhle ten na rovný vlasy, tak jsem zvědavá, jestli mezi nimi jako bude rozdíl, nebude rozdíl. Navíc já tam mám teď nějaký ještě další produkty, které by měly být relativně jako podobného efektu, tak jsem zvědavá prostě, jaký bude rozdíl mezi nima. A úplně naposledy, poslední dva produkty mají micelární šampony. Tohle to už jsem viděla, tohle to jsou myslím si, že dvě nový příchutě nebo verze. Tenhle malinový by měl být na barvený vlasy, ten by měl být jako jemnější a tenhle zelený se zeleným čajem a limetkou by měl být zase jako hydratační. Jsem na to zvědavá, přijde mi jako zvláštní micelární šampon. Přiznám se, že vůbec nevím, kde jsem byla, ale to je jedno, utnem to tady, protože jinak bychom tady byli ještě týden. Vy mi dolů do komentářů napište, co vás nejvíc zaujalo z nějakých takových těch vánočních sneak peeků, setů, co budou a co se prostě chystá na Vánoce, co vám přišlo nejzajímavější. To je ode mě úplně všechno, mějte se moc hezky a já se budu jako vždycky těšit u dalšího videa. Ahoj!